Dobrý den, milí diváci. Sledujete pořad Týden v kraji. Náš region se představil v Berlíně. O tom a o dalších novinkách z oblasti kultury budu hovořit s krajskou radní pro oblast kultury, lázeňství, památkovou péči a cestovní ruch, inženýrkou Evou Valientovou. Dobrý den. Dobrý den. Já už jsem to předeslala, Karlovarský kraj se představil v Berlíně a byla to prezentace nadmíru úspěšná. Jak to probíhalo a při jaké příležitosti? Ta prezentace probíhala v rámci prostor velvyslanectví České republiky v Berlíně a v rámci prostor Czech Turismu zastoupených v Berlíně. Bylo to u příležitosti státního svátku k 28. říjnu ke vzniku České republiky. Byla to dvoudenní akce, my ji vyhodnocujeme jako velice úspěšnou. První den v prostorách Czech Turismu byly připraveny jak prezentace kraje, zúčastnilo se jí na 12 subjektů z podnikatelského sektoru v rámci Karlovarského regionu. Několik subjektů dodalo jenom prospektový materiál. Přesto dopolední část byla určena pro odbornou veřejnost a odpoledne pro laickou. A množství zájemců, jak z odborné veřejnosti, to znamená tur operátorů, cestovních kanceláří, bylo nad naše očekávání a velice mile nás překvapil. Stejně tak zájem laické veřejnosti v odpoledních hodinách. Přes nepříznivé počasí se dostavilo velké množství lidí, což dal takový pozitivní signál, že by se to mohlo velice dobře odrazit případné návštěvnosti našeho regionu, což byl především cílem této prezentace. Druhý den, v předvečer státního svátku, proběhl slavnostní večer na velvyslanectví České republiky v Berlíně. Opět myslíme si, že ten večer zaznamenal velký úspěch, příprava byla opravdu kvalitní a tohoto večera se zúčastnilo na 40 ambasád přítomných v Berlíně, téměř všechny evropské státy, ale byly tam i Mexiko, Saúdská Arábie, spoustu jiných zemí. Byla tam i politická reprezentace Německé spolkové republiky. Takže si myslíme, že to opravdu zanechalo docela pozitivní stopu v občanech i v představitelích společenského života v Berlíně. Je možné říci, že to, protože takovou tu prezentaci tam dělají i ostatní kraje a představují se čas od času, aby viděl sousední stát Německo vlastně, co je možné v naší republice vidět, navštívit a podobně. Myslíte si, že ta stopa Karlovarského kraje třeba mezi těmi ostatními kraji byla o něco, řekněme, zajímavější nebo hlubší? Je pravda, že člověka vždycky potěší, když se může pochlubit, a mě velice potěšilo bez nějakého zkoumání nebo zpovídání jak z úst pana velvyslance, tak z úst pracovníků velvyslanectví veliká pochvala k přípravě, ke spolupráci, vůbec k programu, jaký jsme připravili. A podle slov pracovníků velvyslanectví a i podle slov pana velvyslance v podstatě z těch my jsme byli pátým krajem, z těch pěti krajů jsme nás hodnotili jako zatím nejlepší, takže to opravdu člověka velice potěšilo. Pojďme k dalšímu tématu. Karlovarský kraj připravuje velkou obnovu císařských lázní v centru Karlových Varů a k císařským lázním patří i Rašelinový pavilon. Ohledně pavilonu proběhla nedávno diskuze, protože to je objekt, ze kterého dnes už byla sejmuta památková ochrana. Co s ním bude dál? Přestože památková ochrana byla sejmuta, o kterou Karlovarský kraj požádal původně z toho titulu, že měl podle projektu záměr tento rašelinný pavilon zbourat, nicméně po vyvolání zájmu vedení města Karlovy Vary o zachování tohoto rašelinného pavilonu jsme přehodnotili přístup k tomuto a přistoupili jsme k zadání při pracování projektové dokumentace tak, aby teda rašelinový pavilon zůstal zachovaný. Nicméně žádost byla podána, to jsme nestáhli. Vnímáme to jako doplněk k císařským lázním. Nicméně jsme usoudili, že statut kulturní památky už této budově nenáleží. Ministerstvo nám tento náš názor tím, že památkovou ochranu sejmu víceméně potvrdilo, ale neznamená to, že se v této oblasti můžeme pustit do nějakých divočáren, když to takhle řeknu. Pořád se tato budova nachází v území městské památkové zóny
a v těsné blízkosti národní kulturní památky, tak ke každým aktivitám stavebním se stejně musí vyjadřovat památková péče jak magistrátu, tak Národního památkového ústavu, takže by se tam neměly dít věci, které by nebyly pod dohledem památkářů. Čili Rašelinový pavilon zůstává zachován i Zůstává. přes veškerá opatření. Pojďme dál. Karlovarský kraj každoročně pořádá podzimní a dá se říci už tradiční seminář kronikářů. Doprovází ho ještě jedna zajímavá akce. Je to už pátým rokem. Myslíme si, že je to obrovská pomoc městům a malým obcím v práci při přípravě kronik. Vzhledem k tomu, že je to zákonná povinnost a v podstatě každá obec nějakým způsobem vést kroniku musí. Nicméně už z minulosti, z historie víme, že kroniky byly takovou výstavní skříní té obce a vlastně jakou chloubou i lidí, které ty kroniky vedly. A my při příležitosti tohoto každoročního semináře nejenom nabízíme možnost těmto lidem, kteří vedou na obcích kroniky, se setkat s odborníky, pokládat jim dotazy, dozvědět se nové zásadní věci v oblasti vedení kronik, v oblasti legislativy, kterých musí dodržet, ale i v té oblasti estetické a další doplňkový. A v rámci tohoto semináře každoročně vyhlašujeme tři nejlepší kroniky. Je tam hodnocena práce za poslední rok, tak jak je kronika vedena, jak je bohatá, jak je nápaditá, jak výtvarně, tak i obsahově. A snažíme se tyto tři kroniky vždy ocenit tak, aby jsme trošičku i podpořili a ocenili tu snahu těch lidí, kteří se této práci velice náročné, hlavně časově náročné práci na těchto obcích věnují. V loňském roce toto ocenění získala Rotava. Své ocenění už si odneslo i město Cheb, město Karlovy Vary. Takže my víme, že v našem kraji jsou velice schopní, nápaditý a šikovní lidé, kteří se této práci věnují. Pojďme v závěru ještě pozvat naše diváky a na zajímavou kulturní událost, kterých je v našem regionu, dá se říct, spousta, protože vy máte na starosti kulturu, tak určitě vyberete něco, co naše diváky zaujme a potěší. Tak samozřejmě, protože měsíc listopad, tak taková největší akce a hodně už prestižní a tradiční je 46. ročník Mezinárodní pěvecké soutěže Antonína Dvořáka. Je to obrovská příležitost pro mladé talenty v oblasti operního zpěvu. Dá se říct, že jediná v republice, kde mladí interpreti mohou ukázat to, co se naučili. A vlastně i tím získávají šanci, případné šance na angažmá, tak aby si jich samozřejmě odborná veřejnost divadla představitelé operních souborů všimli a případně jim nabídli angažma. Co mladí interpreti získávají za účast té soutěži? To znamená, je to oceněno nějakým? Samozřejmě velká deviza je to, že mohou předvést své umění, samozřejmě, ale ke každé soutěži patří nějaká cena a hlavní cenou je cena hejtmana, kdy vlastně vítěz této soutěže dostane možnost z jara následujícího roku mít v Karlových Varech koncert, který mu zajistí Karlovarský kraj a může vlastně znova prezentovat v jednom svém celovečerním programu svoje umění. Já vám děkuji za informace, tak to bylo Letem krajem kulturou a inženýrka Eva Valentová, krajská radní pro oblast kultury. Já vám děkuji za rozhovor a na viděnou. Naschledanou.